Gleb, Radikal, Šéf, Doketino a frajer Flex King přichází s hudebními novinkami, Šáři z Bohumína hrozí doživotí a Mia Khalifa draží své brýle na pomoc zničenému Bejrútu. Čus, tady opět tvůj oblíbenec a lama ženský srdcí Maty. Já tě vítám u nejnovějších Fresh News, které jsou zase plný novinek a my se jdeme podívat, co se za poslední dobu stalo. Tyto Fresh News ti přináší B-Rider, sdílené elektrické skútry. Nejrychlejší způsob, jak se pohybovat po Praze. Dnes začneme opět aktuální zprávou. Žhář z Bohumína byl obviněn a hrozí mu doživotí. Nejtragičtější požár v historii samostatné České republiky má obviněného. 54letý muž, který se policistům přiznal k sobotnímu úmyslnému zapálení bytové jednotky v panelovém domu v Nerudově ulici v Bohumíně, při kterém zemřelo 11 lidí, může strávit zbytek života za mřížemi. V pondělí byl obviněn z vraždy. Dočkali jsme se dalšího videoklipu od slovenských raperů, kterými jsou Doketino, Radikal Šéf a frajer Flex King. Frajer je v současnosti pravděpodobně nejtrendovější slovenský rapový interpret. Děčí za to v první řadě vlastní šikovnosti a tak trochu náhodě, díky níž vznikl hit Rakety jak pizza. Pozri se na mě, jdem rakety jak pizza, rakety jak pizza, rakety jak pizza, pozri se na mě, jdem rakety. Po kratší odmlce se opět rozjíždí a tentokrát hostí na Radikalově skladbě Klopy Klop společně s Doketinem. Jde o letní hit, jež ale nepatří mezi ty klasické, které najdeš za normálních okolností ve vrchních příčkách trendů na YouTube. U rapu ještě chvíli zůstaneme. Gleb vydal v pondělí nový projekt s názvem Leto v kufry, na kterém najdeš 7 skladeb a kde hostují i kluci z Dogma Family. Zároveň jsme se dočkali i první oficiální videoukázky, konkrétně na skladbu Days Go. O klip se postaral šikovný český režisér Jan Strach, který již spolupracoval snad s každým relevantním interpretem z domácí scény. Hudební produkci pak doplnil Komandér. Ten už tradičně odprodukoval celý Glebův projekt. Tak tenhle týden teda vyšlo, jak říkám, bangru AF. Po hrozivém výbuchu v hlavním městě Libanonu se svět spojil a kdo může, snaží se pomoci. Česko například do oblasti vyslalo tým hasičů, kteří jsou speciálně vycvičeni na vyhledávání osob zavalených v sutinách. Peníze pro zničený Bejrút se snaží vybírat i známá Libanončanka Mia Khalifa. Bývalá pornoherečka chce prostřednictvím dražební sítě eBay vydražit své ikonické brýle, které nosila u většiny natáčení ve své poměrně krátké kariéře, informuje Led Bible. Jejich cena se již vyšplhala na téměř 100 000 dolarů. No bůh ví, co s tím ten člověk chce dělat. Dramatickou situaci po volbách v Bělorusku nám popisuje v rozhovoru Natálie, která je přímo v centru dění. Nikdo mě nepřipravil na gumové projektily a na to, že začnou zabíjet lidi, popisuje Natália situaci v Bělorusku, kde podle oficiálních výsledků dostal prezident Lukašenko 80% hlasů. To ale vzhledem k náladě a stavu země vzbuzuje skepsy. Na internetu je řada videí, které napovídají, že došlo k falzifikaci volebních výsledků. V místech, kde se hlasy počítaly pod nezávislým dohledem, měl Lukašenko nejvýše 25%. V Minsku dokonce dostával mezi 5 a 10%. Více informací a celý rozhovor si můžeš přečíst v našem článku ze série Refresher Plus. A nebylo by to Fresh News, aby jsme se nepodívali do novinek ze světa módy. Tentokrát ale trochu kontroverznější. Dokument v síti totiž vydává vlastní merch. Tvůrci odhalili na sociálních sítích oficiální merch. Do prodeje půjdou trička, mikiny, tašky, popsokety a roušky. Potisk reklamních předmětů ale rozpoutal bouřlivou diskuzi. Trička s nápisem A nevadí, že mi je 12? Nebo 12, tak to je pohoda. Pobouřila řadu lidí, kteří v komentářích diskutovali o tom, zda takto zvolený merch nedevalvuje sdělení, které měl dokument o sexuálních násilnících přinést. A jak na kritiku reagovali zprávci sociální sítě dokumentárního filmu? Stejně jako Taylor Swift nebo já na vaše komentáře o mém knírku. Haters gonna hate. V poslední době přibývají po Praze různé možnosti sdílené dopravy. Je jich tolik, že občas ani nevím, který si vybrat. Aby si ty nemusel mít tohle trápení, moje sličná kolegyně Petra pro tebe připravila test, kde porovnala stejnou cestu z Arkády Pankrác na Letenský Stalin. Poví ti, které jsou nejlevnější, nejrychlejší, ale i nejzábavnější. Tak se na to běž mrknout. Soutěž o celkem 1000 volných minut jízdy na sdíleném elektronickém skútru B-Rider najdeš na našem Instagramovém profilu.
Tak to bylo pro dnešek všechno, já ti děkuji, že jsi Fresh News dokoukal až do konce, nezapomeň dát odběr, like a do komentářů nám napiš, která hudební novinka se ti líbila nejvíc, jestli Leto v kufry nebo Klopy klop. Já ti přeju krásný prázdniny a vidíme se zase příště.